Romská rodina Horvátových může jít ve své komunitě příkladem. Přestože se během svého života dostali na samé dno, nenechali se odradit a se svým osudem začali bojovat. A jak sami říkají, to nejdůležitější bylo sehnat práci, což se povedlo díky projektu odboru sociálních věcí a zdravotnictví magistrátu města, které podpořilo ministerstvo vnitra. Oba manželé jsou zaměstnanci hradecké městské policie a pracují jako asistenti prevence kriminality právě pro romskou komunitu. My jsme bydleli v Hradci Králové, jsme vyrůstali, jako manželé jsme tu žili, ale před asi 15 lety jsme se odstěhovali do Náchoda, protože tam bydlí moje maminka. Tam se nám moc dobře nevedlo, protože bylo tam málo pracovních míst a i když jsme sehnali práci, tak stejně to bylo na nějaký čas. No, a prostě ty práce bylo málo, podle toho jsme i žili, žili jsme na sociálních dávkách a to se opravdu nedá. Jo, to opravdu se nedá, protože to člověk počítá opravdu každou korunu. Nic jsme si dovolit nemohli, proto jsme zkusili se zase přestěhovat do Hradce, tady je víc těch příležitostí. A spolupracovali jsme s neziskovkou z Selingeru a ty nám otevřeli oči, otevřeli nám dveře do dalších dimenzí, kde prostě jsme začali pracovat, nabídli nám tuto práci. Horvátovi připouštějí, že komunikace s Romy je mnohdy velmi těžká, ale jejich nespornou výhodou je to, že tohle prostředí důvěrně znají. Je to velká výhoda, že jsme Romové, protože možná se budu opakovat jako můj kolega říkal, že je to jiné cítění a ty Romy známe, takže k ním přistupujeme tak, jako víme, že se tak chovají. Manželé Horvátovi chtějí jít příkladem i svému synovi Nikolasovi, který zatím nepracuje, ale chodí do školy. No, chodím na školu základní speciální škola Hejrovského, chodím do 5. A. No a... Nejvíc tě baví co ve škole? No, nejvíc mě baví ten matematika. A trošku i ta čeština. No a pak ten lidé a čas. Největším přáním obou rodičů je, aby se syn choval zodpovědně, učil se a jednou našel práci. Vedeme ho k tomu, aby řádně chodil do školy a aby se vyučil a pak, aby se našel práci, aby neměl problém hledat práci jako jiní ostatní Romové. No. Jako asistenti prevence kriminality se snaží rozpory a přestupky jiných Romů řešit domluvou a ukázat, že i Romové se mohou chovat zodpovědně a žít spořádaným životem. Při pochůzce městem nám manželé Horvátovi ukázali, že být blíž lidem lze i prostřednictvím muziky. Na veřejně umístěné pianino v nádražní hale nám zahráli a také zaspívali. Hradec Králové je pro Horvátovi městem, které jim přineslo řád a pracovní uplatnění. Město by za žádnou cenu neměnili, což potvrdili i v romštině. Ade Andro Hradecis, hinamen láčo dživipen, dživas mišto, bohinamen bůti, láčo dživipen, agin peskamas.